Kripové z Barandova uvádí. Co mám objevit do piči? Kurva, volek a lolek. To je v Ty piči, píčo, vole. stůj. Hele, tady. Jo, padlujem. Ty vole, sežer to. Ty čůráku. Víš do piči, vole, co mi nadáváš, vole? Jo, that's some car, oh. Ty pičenový auto, ty vole. Hej kurva, krutý, ty vole, takový tuning, ty vole, tak jedem, vole, bum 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 bum. Hej debile, šup to sem, vole. Chytej, na, tady 3, 4, Debile, vole, 10, debile, nech 11, ját. 4. Wow, Na, wow, ještě, debile. na, ty vole, to je hrouda. Ty píčo, jak to tam narvu. Tak to zkusím takhle. Kde seš, kriple? Tak takhle, tohle tam taky strčím, takhle. Ještě to tam takhle šoupnu, zavřu, ano. Do a piči, jedem. ty debile jeden, vole, jsem ve v kufru, vole. Co tam děláš, ty kriple, ty vole? No nevím, vole, ty debile, vole, když to jsem naházel asi ne, ty vole, tak co tady mám asi Ty dělat, čůráku, pojď sem a jedem, vole? ne. Ty čůráku, vole, no, konečně. Jedem. Bum, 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 bum. Ty píčo, včera ta roštěnka ta byla, co? No, ty krávo, to byla fakt krutá. Ty píčo, co Ty to vole, je? co budem dělat do piči, vole? Fuj, tady to smrdí. Pičo, jak to preď? Kurva, jau. Jau. Jaký čurák, ty vole? Tududud. Ty pičo, jau. Kurva, žiješ, ty vole? Ty Jsi kriple černej, ty negre, vole. ha, negre. Ty jsi kripl, ty vole. No, ty píčo, No. konec prdeli. Ha. Tralala. Kurva, tu je krásně, ty vole. Čum. Vidíš to, ty vole? Pojď, zatancujem si. Ty Jo, vole. mo, To je kripl. haha. Wow, debile, vole. Ty píčo, co to je? Kdo to jsem napisal, nasypal Ty jaký kripl, vole. Ty vole, to zahrabem, ne? Kurva, hele, Debile, džura. No, Házej to tam. vole, ser to tam, vole, 1, 2. Ty vole, jo, dobrý. Jedem, vole. Den. Do piči. Ty čuráku. Káč, Hele, káč, káč, ty vole, 4, 8, 10, 11, ty vole, tady ten je tady navíc. Káč. Ty čuráku, co ti je? Nevadí ti, ty vole, moje kozy? Ty, to byla nějaká kráva, ty vole, ani se nenechal zabít, ty vole, to si měl takový hlad, vole. Potočíme to, vlastně, vole, se tam jedem. Ty píčo. Piči, ty vole, kam jedeš, vole, brzdi. O, ty vole, jsme v prdeli, vole. Ty píčo, to jsou oblaka nebo ovce? Žijem, ty vole? Jo, Hele, žijem? beran. Nebo měl Ty nasráno vole. na uších. Ej, kurva, jak se od tady dostaneme, ty vole? Ty To nevím, píčo. zatrup, vole, zkus zatroubit. Helej. Jo. To je píčo, nebo tu jdeš si na mě držku. Ty taky ne. Ty vole, já tam asi fusnu. Ty vole, to jsou kurvy, ty vole, mám nápad, vole. To je debil, ty vole. Plete jak moje babička. Kurva, který klip mě slík, ty vole. Ty Pičo. píčo. Ty vole, Naser to tam, to víš, jo. ty vole, nečum. Hej, už letí, ty vole. Ty vole, nějaký, ty vole, pták. Nečumte zmrdi, nazdar. Ty vole, ten byl krásný, ty vole, kdybych tak byl já takovej, ty vole. Hele, už jsou v prdeli, ty vole. Ty píčo. Tak jedem, vole. Jedem. Tlač, ty vole. Hovno, ty tlač. Ty vole, ty jsi čurák, ty vole, už nemůžu, ty vole. Debile, kam jedeš, vole, počkej na mě, ne, ty vole. No, tak příště, jedem, ty ne. vole. Ty Asi vole. jsme v prdeli, ty vole. Ty jsi fakt debil, ty vole, fakt. Ty píčo, teďka mi začal skákat monitor. Dobrý, jedem. Ty vole, jaký čurák, ty vole, to za náma jede, ty vole, jdi do píči, ty vole. Debile, postříkal jsi nás, vole. Ty vole, jsme se sprchovali. Ty To je jsi debil, čůra. vole. Ježíš, na to zase myslíš, ty kriple? Jdi do píči, vole, co si o sobě myslíš, vole, jedem, vole, bys No, neskočil. jelej. Až blink. Kurva, já se topím. Jo, dobrý. Ty seš debil. Uh, No, vidíš. ty vás jsme prči. No ty jsi Ha, debil, ty zase vole. negr, ty vole. Hej, kurva, kam jsme si to dostali, ty vole? Ty píčo, nějaký sídliště rozkopaný. Ty vole, ten Barandov skurvenej. To je v píči, ty vole. Ty Kurva, vole, pozor, ty vole. jau? To je bouře, vole, hovado. Debile. Hej, pozor, ty vole, do Ty píči. krávo, ty vole, se jdou ptáci. Píči, nějaký trus, ty vole. Ty vole, to jsou mega ptáci. Ty píčo, stůj. Dobře, vole.
Hej, pozor, vole, zdrej! A Ty jsme vole, přišli, mega hovno. Hej, kam jedem, ty vole? Žijem ještě, ty vole? Hej, žijem? Ty píčo, já nevím. Krávo, my žijem. A pozor, vole! Zdrej, vole! Ty krávo, to bylo foustuve, no, naše Ty auto je píčo. ty vole. Ty vole, to je ještě větší tuning než předtím. Vidíš ty vole to odpružení? Ty vole, co do toho kopeš, ne, ty debile, já na to nemůžu, vole. Ha, Hej, kolečko. to. To je v píči, ty vole. Ty píčo, tohle se nepatří. Ty kurvo. To mám za to, jo. Ty vole, ty mě potlačíš zase, tamhle až, jo? Kedem. Ty krávo, ty krávo. Hej, ty vole, padaj nám fouky. Seš blbej, ty vole. To byly šutry, ty kripu. Ježíš, co mu je? Pičo, už je to za náma. Ty vole, ty prase! Vypadni! Ne! Pomoc! Pomoc! Fuj. Debil, to je krásný ráno. Dám si nějaký molitant, Jau. vole. Jo, už Jau. jsem molitant, vole. Ty kriple zase, ty vole. Ty seš fakt, ty vole, teplej asi. Ty krávo, to byla noc, ty vole. No. Pičo. To píči, Pojď, já vole, jedu. pojď. Jedu. Ty krávo, co jsi to tam vyrobil, ty vole. Ty vole, to je Renault 800 000. Ty krávo, Vidíš to, hej, střecha, ty krávo. kola. Hej kurva, ty vole, to je krutý. No, teďka jsem jak Trabant, ty vole. Hovno. Traktor. Pičo. Vidíš ty knoflíky? No tak na ně nehrbatej, vole. Ty vole, si žaludovku, sedí si na číze a jedem. Běž s tím do piče, vole. A zase si to jedem. A Zase jak Hitler, ty vole. Ty píčo. ty krávo. Ty Němci, vole. Ha, čumím na bednu. Jau! Dobrý, vole, přežili jsme. Ty píčo. Zase ty skurvený ovce. Já je nesnáším, ty vole, ale mám nápad, hele, tohle to taky jde. Tady. Vidíš? Máme v prdeli. Pičo. Vrtuli a letíme. Kurva. Hej, debile. Co je? Čím nahoru, ty vole. Je Hej, čím dolů, bezpečný. ty vole. Kurva. Ty vole, tě tam schodím, ne, kriple. No teď co posral debile, ty vole. No a jsme v piči. Ale klid, Pomoc. pohoda ne. Pomoc. Kráva, jsme v akvárku. Hej, do piči, ty vole, já jsem nevěděl, že v nebi jsou ryby. To je akvárko. Máš akvárko? Mám. To nejseš buzerant. A jdem, vole. Jedem. Jo. Kámo, tak to je krutý. Vypustneš punt. Piči, vole, nevidím. Ty vole, ten monitor skvělý. Jump. Ty vole. No, pomoc, vole. Ty vole, centrifuga. Jump. Ty vole, takový zážitky do piči, ty vole, já to nemůžu zapomenout, pojď vole, vyfotím si tě do piči. No, tak počkej, já na tebe vystrčím Tak, ještě prdel. takhle nahoru, dobře, víš? Ještě Tak. prdel, no. No to je krásný. Ty vole, já mám krásnou prdel. Čum na to, Hej, ty vole. knuflíky, ty krávo. Ty. Hej, kámo, to jsou krutý knuflíky, ty vole. O, 1, 2, 3, my jsme bratři. To, co ten kripl zase dělá? Ty seš čůrák, ty vole, já se s tím patlám 2 dny. Co to je do piči? Kde to jsem? No jsem prdeli. Ty píčo, my dva sedíme před televizí, no, jsme to my dva kripové, co jsme vám to dabovali. Já, Patrik Eder, A já Pavel Palaš. jsme prostě kripové z Barandova.